Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa a dnešní video bude slíbené pokračování videa s tipy na dárky. Tentokrát to budou teda tipy na dárky pro ní, pro ženu. Dát dohromady tady to video bylo, můžu říct, ještě těžší, ať jsem to nečekala, než to video pro ty muže, protože jsem tam už prostě spoustu věcí vystřílela a samozřejmě, že spoustu věcí, které zaznělo, spoustu jako tipů, které zazněly tam v tom videu pro muže, tak je vhodných i pro ženy, prostě jako lahev vína a hrneček a třeba i školu smyku může klidně dostat žena. A to samý, ty typy, které budou tady, tak jsou určitě super i pro muže, jo, je to prostě, ono se to překrývá. Já jsem to prostě jenom tak jako rozdělila na ty dvě půlky, protože mi prostě přišlo, že by to bylo strašně obrovský, obsáhlý video, takže jsem to tak jako spíš rozdělila na to klučičí a holčičí, ale řekla bych, že prostě ve obou dvou videích můžete najít úplně v klidu tipy na dárky úplně pro všechny. Takže jestli jste viděli to první video, tak tady to vám třeba doplní nějaký další tipy a jestli jste ho neviděli, tak doporučuji se tam jít podívat pro nějaký další tipy. No, jdeme radši rovnou na to. První tip na dárek, který mě samozřejmě napadl okamžitě, když jsem si říkala tipy na dárky pro ženy, a to jsou kabelky, protože prostě kabelky milujeme snad všechny, nebo já rozhodně. A samozřejmě já jsem v minulosti dostala jako dárek kolikrát třeba kabelku a dostala jsem kolikrát konkrétní kabelku, ale bylo to většinou, takže to byla třeba nějaká fakt jako hezká, dražší kabelka, kterou já jsem si nějak jako vysnila, takže to nebylo úplně překvapení. Takže buď to samozřejmě, jestli má někdo nějakou tu vysněnou kabelku, tak můžete pořídit tu. Ale já tady mám super tipy na dvě moje oblíbené značky kabelek, na dvě moje oblíbené české značky kabelek. A to je za prvé Mibelka. Od Mibelky já mám konkrétně dvě kabelky a ještě batůžek a jsem s nima maximálně spokojená, líbí se mi ten koncept jejich, líbí se mi to, že vy si prostě navrhnete kabelku podle sebe, máte tam prostě tištěný monogram a vy si můžete vybrat ze spousty různých střihů, materiálů, barev, můžete si tam zvolit barvu kování, můžete si tam zvolit nápis a je tam opravdu jako velký výběr, ze kterého věřím, že si každý vybere a Mibelka právě dělá poukazy. Dárkový poukazy, že vy tam prostě zaplatíte poukaz, dáte to dotyčný obdarovaný prostě do obálky pod stromeček a ona se to rozbalí a vlastně po Vánocích si potom objedná tu Mibelku, jakou ona chce a nemusíte se potom bát, jestli se jako trefíte nebo netrefíte a ona si prostě zvolí sama. Takže já za sebe Mibelku můžu jedině doporučit. Jak jsem řekla, mám doma tři a se všema třema jsem spokojená a konkrétně tady tu modrou, to sami víte, mám ji v outfitech neustále, tu nosím prostě pořád dokola. A další tip je můj nový přírůstek, což je Adolfinata. Je to taky česká značka, jsou to prostě háčkovaný kabelky a je to teď takovej poměrně velký trend, vidím je všude, viděla jsem je všude možně, ve Varech jsem je viděla furt na někom a na Fashion Weeku jsem je furt na někom viděla, strašně se mi líbí prostě ty designy, líbí se mi celý to jejich logo, ten příběh, prostě celý to strašně hezký a komu se líbí tady ty jako háčkovaný kabelky, mně se líbí mega, tak je to taky super dárek a taky je tam několik různých jakoby designů, tvarů a můžete si vybrat zase z x barev anebo i z kombinací barev, takže vy nemusíte mít jednobarevnou, ale dá se prostě uháčkovat různě jako pruhovaná, různě prostě žíhaná kombinace, tam si fakt můžete navrhnout prostě tu kabelku a oni vám ji uháčkujou podle libosti. A stejně jako Mibelka i Adolfinata dělají dárkový poukazy. Takže i tam můžete koupit dárkový poukaz, který dáte pod stromeček a ta obdarovaná si potom prostě
vybere kabelku sobě na míru. Já tam mám určitě ještě na nějakou kabelku políčíno, takže sama vím, že kdybych takový poukaz dostala, tak si tam rozhodně ještě vyberu. Myslím, že i kdybych dostala třeba 10 poukazů, tak si tam jako určitě vyberu. Další tip na dárek, zase poukaz. Tady to bude asi takový dost jako poukazový, protože my holky si prostě rády věci vybíráme. Nebo já aspoň jo. Já prostě strašně ráda dostávám poukazy, takový jako obecnější a různé dárkové karty a pak si prostě vyberu podle svýho, anebo prostě posílám konkrétní přání Ježíškovi, protože prostě jsem taková jako vybíravá a není úplně snadný se mi vždycky trefit do vkusu. A ten druhý poukaz, o kterém mluvím, je za mě poukaz na služby. Wellness, kadeřnictví, manikúra, pedikúra, masáž, prostě cokoliv. A mám k tomu dva dodatky. Dodatek číslo 1. Je třeba se nad tím trošinku zamyslet, protože například já mám svýho oblíbeného kadeřníka, chodím k němu pravidelně, takže prostě úplně nevyžaduju, aby mi někdo koupil třeba poukaz do nějakého úplně jiného kadeřnictví, kde třeba kadeřníka nebo kadeřnici neznám a nemám v nich tu důvěru, abych jim třeba svoje vlasy svěřila. Takže mě by třeba udělalo radost poukaz třeba právě třeba na nějaký hezký wellness, ideálně kdyby to bylo třeba pro dvě osoby, dát to páru, že si prostě můžou spolu udělat takový nějaký hezký wellness den. My třeba osobně jsme takhle několikrát třeba rodičům takhle nějaký dárkový poukaz jako do wellnesska pro dvě osoby dali, třeba na jeden den, je to super. Nebo by mi udělala radost třeba poukaz na nějakou masáž, něco takového jako na co vám stačí jít jednou a jste v pohodě. Za mě jsou trošku problém takový ty poukazy, takový ty jako trošku danajský dary, kde jakoby dostanete poukaz, ale buď to si musíte něco vlastně jako doplácet, aby to mělo smysl, anebo na to musíte chodit pravidelně, aby to mělo smysl. Jo, takže asi logicky, to vám nemusím říkat někomu, kdo nechodí na nechty, nemá cenu dávat poukaz na to, aby šel na gelový nechty, protože to pak jako těžko dostáváte dolů, musí se nějak oddělat a je to takový, že na to nepůjde ten člověk jenom jednou. A druhý dodatek je za mě super takový jako doplnění k tomu voucheru. Pokud to budete dávat nějaké ženě, která má malé děti, a má třeba partnera, který chodí do práce a je trošinku jako problém s těma dětma, aby se o ně měl kdo postarat, tak si myslím, že je úplně super doplněk, když dáte třeba voucher na masáž a k tomu voucher na hlídání dětí. Jako jdi si na masáž, jdi si na vlasy, jdi si na wellness a já se ti na celé odpoledne postarám o děti, zvol termín a jsem tu pro tebe. To mě třeba přijde super, protože mám spoustu kamarády, který mají malé děti a partneři prostě pracujou celý den, skoro každý den a mají trošinku jako problémy s hlídáním, co se týče babiček a vím, že třeba toho jako času na sebe nemají úplně tolik, kolik by si představovali, takže tohle je za mě super dárek. Tady bliká ta obrazovka a teď nevím, jestli to začalo blikat teď, anebo jestli to tady blikalo celou dobu. Já to takhle natočím. Ne, koukala jsem na záznam, že to tam nebliká, ale teď to blikat začalo. Já jsem si říkala, že bych si to všimla. No nic. Nechám to radši takhle natočit. Pokračujeme na další tip, a nebo takovou spíš jako kategorii bych řekla, a to je kategorie beauty. Já sama jsem takový trošinku jako maniak a strašně mě baví péče o pleť a péče o tělo a ráda furt něco jako nakupuju, testuju, zkouším a ráda to i jako doporučuju dál a TikTok algoritmus mě zná, takže mi tam prostě pořád vyskakují nějaký jako videa s nějakýma tipama na top produkty a můj wishlist se neustále zvětšuje. Ale mám pár takových těch jako osvědčených značek, osvědčených produktů, který si myslím, že jsou právě super jako dárky. Sama už jsem je určitě některý nejednou dala jako dárky a jsou to prostě takový ty univerzální věci, které udělají radost hodně lidem. První značka, která mě napadla hnedka jako první, když se bavíme o typech na dárky, a to je Lush. Je to prostě taková ta značka, kam když si dát někomu nějaký takový jako hezký kosmetický dárek a moc nevím, tak ten Lush je prostě takový osvědčený, oni mají ty věci strašně
super, strašně vonavý a krásný designy a všechno a buď to tam mají různý předdělan dárkový balíčky, anebo si můžete udělat dárkový balíčky, ať už jakoby jenom z Laše, nebo můžete třeba vzít nějaký Laš produkt, namixovat to prostě s něčím jiným. Já osobně mám Laš ráda, tady jsem vzala jakože na ukázku věci, které mám sama v koupelně ve sprše. To jsou teď moje favority, tady to je sprchovej gel, který se jmenuje Sleepy a voní krásně po levanduli. A je takovej uklidňující, jo, ta levandule je taková relaxačně strašně příjemný se tím jako večer umýt a k tomu ještě namazat tady tím Sleepy krémem a ta pokožka vám úplně voní tou levandulí a je to taky strašně příjemný a relaxační. A voní to prostě i přes ty zavřený obaly. Plus v Laši, a já miluju takový ty jejich koupelový bomby a takový ty jejich prostě ty pěny do koupela a tohle bohužel prostě já to tady nemám, protože já nemám vanu, ale miluju to. Dalším typem je již zmíněn CeraVe. Tady ten tělový krém dávám hodně často k Vánocům. Vím, že spousta lidí, kterým jsem ho dala, ho používá i na pleť, protože on je vhodný na tělo i na pleť, takže kdo má hodně suchou pleť, tak je super. A prostě je to taková jako velká butila. A je to super v tom, že to prostě jako sedne všem, protože je to prostě bez parfémace, je to hypoalergenní, je to opravdu takový jako velmi citlivý, takže i když třeba někdo není takovej, že to bude používat každý den a každý den posprše se tímto, tak stejně prostě občas máte nějaký suchý ruce, suchý lokty, suchý nějaký holení, nebo tohle chcete si to něčím namazat a tady ten krém je prostě... Já už o něm prostě mluvím tak dlouho a tak často, že už bych se asi jenom opakovala, ale já ho prostě miluju. Jako další tady mám značku Purity Vision, mám tady konkrétně dva tady ty produkty. Tady to je růžová voda a to je taky věc, kterou dávám strašně ráda. To je skvělý prostě na pleť, já to na sebe šplíchám několikrát denně, většinou hlavně, když si jako vyčistím pleť. Osuším ji do ručníku, tak potom ji prostě přestříkám tou růžovou vodou a potom jdu dávat nějaký další produkty. Ono tu pleť tak jako osvěží, hydratuje, rozzáří, je super i během dne prostě na osvěžení, má velmi jemný rozprašovač, takže ona zároveň i jako zafixuje make-up a já kupuju od Purity Vision tady tu velkou flašku, ta má 200 ml a už mám asi... určitě pátou nebo šestou a určitě třeba pět jsem jich už koupila a darovala, takže vřele doporučuji. A tady mám tady ten levandulový olej, asi jste si všimli, že já mám ráda levanduly a je to sklidňující péče na pleť, tělo i duši, vhodná i pro ty nejmenší. My osobně to tady doma máme a používáme to prostě jako masážní olej, takový to, když chce namasírovat záda, a nebo já to používám na jako masáž těla, takovou jako lymfatickou masáž, kterou si občas dělám. A k tomu tady mám tady ten tělovej gua sha kámen. A to si prostě jako namasíruju na jako stehna a tady tím gua sha kamenem takhle jedu jako nahoru. Jsou na to různé jako návody, jo. Na domácí lymfatickou masáž dá se dělat i rukama, ale právě jsem vám tady to chtěla ukázat, že když jsme u těch balíčků, tak si říkám, že třeba tady ten tělový gua sha kámen s nějakým tělovým olejíčkem vonavým je super kombinace. Nebo k tomu třeba připojit tu růžovou vodu, zase skvělý balíček. Jako další takovou pomůcku tady mám svůj milovaný kartáč na dry brushing, který používám každý den a taky mi to přijde pro někoho, kdo by to mohl jako využít a kdo se o sebe rád stará. Tak právě takový kartáč a třeba právě ve spojení s nějakým jako produktem na péči o tělo, protože tady to já používám před sprchou, pak se osprchu a pak se namažu právě nějakým jakoby olejíčkem, krémem, takže tady to by byl třeba taky super balíček. A pak tady mám další dva produkty na péči o pleť a to jsou dvě pleťové masky. První je moje milovaná Origins Drink Up Intensive maska, to je prostě můj svatý grál, já ji miluju, zase už mám asi minimálně pátý balení, možná víc. Je to taková prostě jemná avokádová maska, která hydratuje,
a třeba jednou, dvakrát týdně si jí dám vždycky jako večer na pleť a ta pleť je prostě úplně taková jako rozzářená. Samozřejmě je to vhodný na nějakou pleť, není to vhodný úplně na nějakou třeba mastnou nebo aknózní pleť, ale kdo má třeba pleť trošinku jako suší a to, tak tady to je prostě, to je fakt skvělý produkt. A další moje milovaná maska je od Havlíkovy apotéky, pečující a čistící ranní maska, a tuhle konkrétně jsem dala taky už několikrát jako dárek a ta je prostě skvělá. Tu dáte po ránu na 3 minuty, pak smějete a ta pleť je taková jako, ono to vyčistí, pomáhá to i na nějakou jakože problematickou pleť, zároveň to tak jako nějaká rozzáří. Prostě když mám takový ten den, kdy ta pleť je taková jako tady nějaký pupínek, tady tohle pory a to, tak použiju tuhle a udělá to jako okamžitou změnu. Takže tyhle dvě masky vřele doporučuju. A co se týče jako těch doplňků na pleť, tak tady mám, to mám od Omorphie, tady tu sadu na gua sha kámen a tady ten face roller. Takže zase pro mě kombinace nějaký kosmetiky, která se jakože vypotřebuje, ale k ní zůstane nějaká ta pomůcka, která prostě zůstane, tak super balení. A jenom pozor, tady u těch gua sha kamenů a face rollerů doporučuji kupovat to z nějakého jako ověřeného zdroje, kde opravdu je to ten kámen, tady to je zrovna, myslím si, že jadeit a hodně se dělají třeba růženinový. Já mám vlastně z růženinu tady ten na tělo, tak jenom doporučuji nějaký ověřený zdroj, abyste prostě nekoupili nějaký jako jenom růžový obarvený sklíčko, no tak. Další tip na dárek, zase poukaz, nebo takhle, nemusí to být poukaz. Jo, stejně jako třeba u té kabelky můžete koupit konkrétní kabelku, ale prostě poukaz je lepší, protože si to ta žena vybere. A to konkrétně poukaz na šperk. Je spoustu prostě značek, máme tady různý prostě český šperkařství, spoustu různých prostě návrhářů, věřím tomu, že máte určitě ve svém okolí někoho, kdo má jako něco oblíbeného. Já osobně mám ráda zlatnický studio Salaba, mám s nima dlouhodobou spolupráci a mám od nich šperky, které nosím neustále. Konkrétně tady ty náušnice, tady tu větší s perličkama, tady tu menší a pak mám od nich i tady tu zlatou. A oni dělají prostě šperky různýho druhu, dělají prostě náušnice, náramky, přívěsky, dělají zástupní prstínky, snubní prstínky, prostě všechno. Takže můžete koupit buď třeba dárkový poukaz na nějaký šperk, nebo můžete tam koupit třeba, mají tam takový jako dobrý systém, že oni vám prodají třeba kámen, nějaký hezký, a vy ho dáte jako dárek a součástí toho dárku je to, že si ta žena ten kámen může jako kamkoliv zasadit. Jo, že si může třeba navrhnout prstýnek nebo přívěsek s tím kamenem, že vlastně dáte část, ale tu konkrétní podobu si ta žena dotvoří sama, nebo právě ten dárkový poukaz, kde si to vytvoří sama úplně a oni tam mají prostě takovej celý jako program, ve kterým si to s jejich pomocí prostě navrhnete a vy si opravdu vymyslíte šperk přesně vám na míru. Takže tady to mi přijde jako super, předplatit tam prostě nějakou částku, dát voucher a třeba to udělat tak, že chcete třeba svojí partnerce koupit nějaký jako fakt hezký, kvalitní, třeba zlatý náušnice, ale prostě nevíte jaký, takže koupíte voucher a ona si vybere, nebo spíš nechá udělat náušnice pro sebe přesně podle svých představ na přání. A nebo tam dělají takový ty permanentní náramky, což je super dárek třeba pro pár nebo pro dvojici kamarádek. A je to takový ten prostě jemný řetízek s nějakým jako s nějakou placičkou, můžete si tam dát různé jako symbol, nápis, mají tam různý prostě vzory a zase nechat si udělat permanentní náramek, vyberete si tam i jakoby velikost toho řetízku, všechno a necháte si prostě udělat permanentní náramek na míru, takže mají přesně i vouchery na ty permanentní náramky a to je za mě taky super dárek. A já jsem ten náramek měla jsem ho dlouho, ale musela jsem si ho sundat, nebo já ho pořád mám, ale mám ho jako oddělaný, tam ono se teda v jednom tom kroužku jakoby odštípnout, protože jsem šla na jeden plánovaný zákrok, takže jsem se musela sundat, ale mám ho tady uložený ve šperkovnici
A hned jak budu mít cestu do Prahy, až oni budou mít ty své termíny, kdy dělají permanentní náramky, tak se musím zastavit, aby mi to zase opravili. Pak tam prostě stačí jenom přidat novej ten pojící kroužek, zase to jako přitavit a je to. Takže ač je to permanentní náramek, tak v případě potřeby nějakého rentgenu nebo operace se dá jednoduše sundat a zase opravit. Další typ na dárek je kurz vaření. Já jsem byla velmi nedávno se svýma kamarádkama na kurzu vaření, protože jsme to dali jedný naší kamarádce společný jako dárek, ale zároveň jsme si ten kurz koupili i sobě, že jako půjdeme s ní a bylo to úplně skvělý, strašně nás to bavilo, bylo to takové jako fajn večer, byla tam neomezená konzumace vína a bylo to prostě takový, že jsme tam jako měli jsme kurz španělský kuchyně konkrétně, takže jsme tam jako vařili společně a popíjeli vínko a bylo to taky super, užili jsme si prostě takovou jako srandu společně a bylo to prostě úplně skvělý. Takže tady to můžu jako dárek jedině doporučit a tady mám stejné doporučení, jako jsem měla u toho videa s tipama na dárky pro muže, když jsem doporučovala tu školu smyku, tady doporučuji dát to zase buď více lidem, anebo to dát jednomu člověku, ale koupit to třeba i sobě, jo, kamarádky mezi sebou, nebo partner s partnerkou, protože za mě osobně, já, kdybych tam třeba měla jít sama, tak jako asi by to bylo jako dobrý, asi bych se tam jako něco naučila, ale stoprocentně je to něco, co si mnohem víc užijete, když jste tam prostě v kolektivu, anebo prostě aspoň jako ve dvou a máte to tam s kým jako sdílet ty zážitky, než když jste tam prostě sami mezi cizíma lidma. Já vám dám odkaz na tu školu vaření, kde jsme byli my, do popisku videa. Já si teď nepamatuju, jak se to tam jmenovalo, ale určitě to dohledám, protože je to jediná teda, se kterou já jsem měla zkušenost, vím, že je hodně, ale z toho jsem měla zkušenost a byli jsme spokojení a vím, že tam mají na výběr jako hodně typů těch kuchyní, že dělají, my jsme byli na španělský, ale dělají italskou, dělají stejky, dělají sushi, dělají prostě všechno možné. I pečení dělají, vím, že tam dělají i sladký. A teď mě ještě k tomu napadlo, a to jsem neměla napsan, a napadlo mě to až teď, že když se jeme o kurzu vaření, tak ono je spoustu jiných kurzů. Nemusí jít o kurz vaření, ale dělají se kurzy. Vím, že se dělají třeba i výroby parfémů. A dělají se třeba kurzy vázání kytek. Pak se dělají různý kurzy, já nevím, DIY, háčkování a tady toho, takže jenom teď jako rychle mě ještě honem napadlo, že vlastně nemusí jít o vaření, ale může to být i něco takového a to by bylo taky super. Další tip na dárky, můj milovaný, něco, co já osobně dostávám strašně ráda a to jsou měkouši. Prostě měkouši k Vánocům patří, bačkůrky, ponožky, pyžámka, to jsou prostě věci, župany, ježiš. Teplej, úžasný župan, nejlepší dárek na světě. Prostě tady ty měkký dárky, jako když mi někdo dá roztomilý hezký ponožky, roztomilý prostě bačkůrky, tak já to prostě úplně miluju. Ale mám k tomu takové jako doplněk, takovou připomínku. Za mě osobně radím, nedávejte vánoční. Protože ono se to nabízí, dát k Vánocům něco vánočního, dát k Vánocům vánoční bačkůrky nebo vánoční svetr. Ale je třeba si uvědomit, že vy ty vánoční věci nosíte do Vánoc. Maximálně pár dní po Vánocích. Ale já osobně se do všeho vánočního navleču. Prostě někde v listopadu a nosím to celý prosinec, ale jakmile ty Vánoce skončí, tak už jako prostě nebudete nosit v lednu vánoční svetr a vánoční bačkůrky. Nebo možná budete, ale prostě jenom protože jste je jako dostali, tak to jako chcete nosit. Jo, ale za mě prostě dávat Vánocům vánočně laděný tady ty věci není dobrý nápad. Dejte něco hezkýho, milýho, roztomilýho, ale univerzálního, co ten člověk potom může nosit klidně celý rok. Úplně stejný doporučení se pojí na další tip. A další tip je svíčka. Svíčka je prostě velmi univerzální dárek, který za mě udělá radost asi všem, jako kdo někdy nedostal nebo kdo někdy nedal svíčku. A kdybych měla doporučit nějakou svíčku, tak doporučím svíčku, konkrétně svíčku s dvěma i, protože je to firma, kde znám lidi, co to dělají, vím, jak to dělají a dělají to skvěle, velmi jim fandím. Ty svíčky jsou vyrobený tady u nás v Čechách, konkrétně tady u nás i v jižních Čechách v Soběslavi a jsou to svíčky ze sojového vosku, z přírodních čistých esenciálních olejů,
veškerý ty obaly, které jsou na to dělané, jsou z recyklovaných lahví. Je to všechno do posledních nějakých komponentů dělaný tady u nás maximálně udržitelně v rámci České republiky. A mají tam několik různých produktů, mají tady ty klasické svíčky. Já tady mám na ukázku vánoční hřejivá nálada a nebo moje nejoblíbenější matcha, moje nejmilovanější vůně, ji zbožňuju. A pak mají různý personalizované svíčky, mají svíčky se znamením zvěrokruhu a potom mají tady ty svíčky s mapou a se jménama a s datumama a tak. Jako taky se to určitě dá dát k Vánocům, třeba nějakému páru, můžete dát svíčku, kde je, jako to máme my tady vlastně máme datum svatby a máme tady mapičku, kde je přesně jako místo, kde jsme se brali, takže to můžete dát nějakým páru k Vánocům, nebo je to super, já to vždycky doporučuji jako svatební dar, ale co se týče těch vánočních dárků, to taky určitě může být, nebo právě třeba s tím znamením tady do těch dvou svíček si dokonce můžete nechat přidat na vršek krystaly, což je moc pěkný. Já je tam mám, ale oni jsou tam jakoby, jo, jak se to rozteče, tak jsou tam proplavan a jak ta svíčka zatuhne, tak to není vidět. Nebo mají potom různý ze sojovýho vosku, mají tady ty čajové svíčky bezobalový. Kdo kouká na vlogy, tak už je viděl. Teď mají nový produkt, tady ty vosky do aromalamp, takže koupit jako dárek třeba aromalampu a do toho tady ty vosky, za mě super. Takže jestli můžu doporučit svíčku, tak doporučuji svíčku s dvěma i. A jak jsem řekla, stejně jako u těch měkoušů, já nedoporučuji dávat vánoční vůni. Ta jejich vánoční vůně voní božsky, ale tu jsem si prostě pořídila já sama sobě a pálím si to tady prostě už od snad začátku listopadu. Ladím se tady tím do té vánoční nálady, ale prostě nevím. Možná to někdo má jinak, třeba mě někdo vyvedete z omylu, ale já se prostě vánoční vůni svíčky v lednu pálit nechci. Já už mám prostě v lednu zimy dost, maximálně chci stihnout nějakou lyžovačku, ale tím už pro mě zima končí a už se prostě ladím na jaro. Takže možná to máte někdo jinak, ale já osobně bych radši k Vánocům dostala třeba tu mača svíčku než nějakou vánoční. A mám tady poslední tip na dárek a to je zase takovej, jak jsem doporučovala v minulém videu, super dárek na poslední chvíli, který jsem taky několikrát dala a to je voucher do knihkupectví. Samozřejmě pro lidi, co čtou, pro lidi, co nečtou, to nemá význam, ale já mám osobně kolem sebe hodně čtenářek, hlavně jako ve své rodině, takže vím, že když je to takový to, že třeba nemám úplně nápad na dárek, jsem taková jako bez nápadu a vím, že ta dotyčná nebo i ten dotyčnej rád čte, ale teď zrovna nevím, ono totiž u lidí, kteří jako rádi čtou a hodně čtou, je někdy těžký se trefit do té knížky, protože jakmile mají třeba oblíbenýho nějakého spisovatele, vyjde nová knížka, hned si to kupujou sami, takže aby se jim nesešlo víc knížek najednou, takže za mě je super dát poukaz do knihkupectví. Já osobně, kdybych dostala poukaz do knihkupectví, tak mám nekonečný čtecí seznam a určitě bych věděla, co si tam vybrat. Takže to je takový, jako jsem u těch pánských dárků radila tu kartu na PlayStation, tak tohle je za mě takový super a dá se to koupit online, třeba na Knihy Dobrovský, najedete, mají tam přímo jako nějaký online poukázky, jenom to prostě zaplatíte, vytisknete, dáte do obálky a máte dárek vyřešený. Easy peasy. A to je pro tato video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste z něj zase načerpali nějaký tipy na dárky. A stejně jako u těch tipů na dárky pro něj, budu ráda, když napíšete vaše tipy dolů do komentářů nebo třeba na něco, co jsem tady zmiňovala, jestli máte třeba nějaký konkrétní, jak jsem zmiňovala ty kurzy, služby, tohle určitě budeme všichni rádi za vaše tipy. Mějte se moc krásně, děkuju, že jste se dívali a vidíme se zase příště u dalšího videa, což budou vlogmas číslo 1. Čauky!